Tiše hledat, jo? Tiše hledat, fotku. Klaxon má na profilu prodavač ve společnosti Wargaming.net. Shady, kdy půjdem na pivo, kdo dům ke vchodu? Já nevím, jako kdo dům se velmi těším. Tak, dali jste mi se normálního? Kde mě? Ale, dobrá práce. Chceš velitele? Ne, to nemusíš, chceš to velat ty? No, tak jako, jestli chceš velit, tak to můžeš velit sám. Ale mě to je uprdela, každopádně, tak jako já bych teda byl pro to, aby jsme měli různě víc heavy, než máme, ale tak jako jestli si to chceš odvalit ty, tak si to odvel podle toho, jak chceš ty. Když hodím ti oprávnění velitele, můžeš tam doplnit 1-0, máš tu možnost. Potkali jsme Retiska, hráli úplně takovou tyhle pofiderní taktiku. Pojďme tam hodit, tak pojďme tam hodit, prosím, ještě to. Můžu mi sepat DM-ky těžký EFEčko, jestli chceš. Jo, dej ho tam. A já můžu teď je 7 na vrátku. A Noemi má heavy, no? A, ne, počkej, jinak, soused tam hodí je 7, soused tam hodí je 7, nechceme jedno PDBčko. Nechceme PDBčko. A máš to, tyhle. Kdo to říkal, co to říkal, já jsem to říkal. A má Noemi 140? Nemá, 907 jedině. Tak, 907, to už je prostě půhoď. Jo, potom, keby se uvolnilo místo, tak písknite na mě, jo? Určitě. Tak good luck. Jo, díky, jsem čus. Nejezdí zleba dneska. Ale oni nebudou jezdit desítky. Po minule už ne. Oni, tak jako zase víš co, oni teprve začínají, já se lepší pro ně se nejdřív být na těch těch. A tak u nás se taky začínalo na šestkách. No právě, že jo, jako tak my jsme taky první dva týdny jezdili šestky, osmičky, zase jako se nedá čekat, že oni budou nechat desítky. Kdo tomu velí? A to tak asi teda já, jestli, nebo jako... Tak... Vel tomu ty. Jo, tak jo. A tak pojďme všechno, co máme navrch. Jeden bet chat, pasivka dole. Druhý bet chat, co nejrychlejc na ten maják, najede na ten nájezd, přes ten nájezd potnu to, co je tady. Pokud tam nic není, okamžitě se rozdělujeme a jedeme tady sem. Ok, jedu na nájezd. Já nevím, jak na těch desítkách, ale není na hodnu se tam rozdělovat. Což to je lepší, ne? Je to lepší. To protože ta cesta je moc malá pro tolik tanků. Porad v SL-ku se to nevyplatí, a tak tam máš 7 tanků, že jo? Já si teda myslím, že když to rozdělíš a pojede tam třeba 6 a 7 na každou stranu, tak je to pro mě lepší, teda. Podle toho, co to maso spotne, tak buď zůstaneme na tom středovém ridgelineu, anebo jedeme za tutu. Už tam vidíš to maso, že jo? Nic tam není, OK. Nic. Tak jedeme všichni za tu skálu. A mám zůstat tady nahoře? Můžeš, není to asi nic proti ničemu. Zatím čekáme, počkáme na heviny, čekáme tady s námetkama, počkáme na naše heviny. Zajed s tím beťákem, ujeď tam dole. Ujeď někam na naši base. Pače bázy. Dvakrát track. Oni jedou YOLO, kámo. Mhm. Pojďme tady, bečet. Sorry, dvakrát track. Pojďte toho beťáka metka, jedem. Jedem. Bečet, 800 HPček. Pojďte, fokus, jedem. Střílíme, bečet na ránu. Right. Dole IS-4, kdo může, ale... Ty jeven není důležitý, ty metka. Tak, někdo už se bude muset vracet pomalu na base, počkejte s tím. Hvězda smrti tam je na pásu vzadu. Beťák má se jet na pasu, jo? Beťák. Tak, pojďme, ještě někdo s tím bečetem tam vzadu, bude potřebovat to decap na base, jo? Vej tam může decapovat, já můžu decapovat. Tomaso, zajci sem. Zatímco přebíš. Jo. Tu IS-7, vej to. Já jsem dál na pas. Já mám full up, tam nejich najedu. To je v tom capu není. Ten objekt máš. 113 decapovat, jo? 113 budem potřeba decap to maso. Jo. Nice. Vypni jeden z těch tanků. Vejtos, jeď už dolů. Nebo ne, Vejtos, zůstan tady, ty seš hevina. Shady, sedem dolů k ním. Jo.
Jdeš dopředu, sousede? Jdeme si na pásu. A potom bude potřeba i ještě zkudek, jo? Yes, sorry. Nice, nice. Udělám věl, sorry. Tracknout, jo. Pojďte, pěkně. Ale za sekundu valím. Vem to zleva, jo, Marty? Jo. No ale tady to taky nejsou loupáci. Nevím, co dělali. Nevím, co to je za taktiku. Když tam už tak bych tam měl s metkama na ten cap, jako. Nevím, předtím jsme taky potkali Redeska a jeli jakoby na opatství podél vody s metkama a začali jakoby s metkama pušovat do naší heavy a padebeček na base. A s heavynama kempeli na baseu. Taky prostě úplně divný. Nějaký erekce na slunce. No pak poprosím, až to dozníme ty strongové, tak ty lidi, protože jsme to nějak nezmanažovali časově, tak ty lidi, co jsem psal na Facebook, co budou mít zájem ohledně té kampaně, tak tady pak prosím ještě zůstaňte, no. Jenom dopředu říkám. Útok dopadl tak, že dopadl dobře. Dvě hry jste hráli snad jenom, nebo kolik? Ano, dvě jsme vyhráli. A ty osmičky na tom útoku se dělou 10 nebo 15? 10. Což je, jako osmičky mě nevadilo, ale podle mě by to mohlo být v 15 lidech teda. No, to. Tak si užiješ na CVčkách. A jinak teda, no, co s těma CVčkama, dáme ten týden teďka? No, já bych nedal, třeba ne pro? Třeba ne celý týden, ale na chvíli bych nedal. No, pár, já bych taky nebyl proti. Jinak ty vole, koukám, že Dream je tady, já jsem že ani. Jo, čau, čau. Dopadlo to ostatní, se? Jo, dobře. Tak super. Nebo ne, já tam pojedu. Já pojedu YOLO. 340 na tedletu, na tuhletu tu. Jeden bedchat aktivní spod město, další bedchat mrkne přes horizont rovnou tady. Heaviny všechny zadem do města po káčkový lajně. Nechte mě tam najet, já pojedu YOLO, když tak chcípnu já, jo? Ty tam dal ty objekty. Kam no, kam zbytek ty objekty? Tak jděte snipy tady dozadu, jakoby za ty, tady jsem, tady. Já na ridge, jo? Abyste viděli, jo, tady na tom ridge, kde jsem teďka, já, teď tady Noimi a ještě někdo. Že tam mohl jít jeden tohle, tak. Ha? Centurion 7-1? A ještě si ty všiml. Tady nejsou, jako. Zajď s tím bečetem. Já se bojím, že pojedou bažinou. Jo, jedou, zpátky, všechno co máme zpátky, tyhle ty tanky taky, všechno co máme taky jde zpátky. Co to nechat tady jako na tom rohu a nechat snipy tady odsaď? Když... No tak jo, dobrý nápad. Jo. No ale zase oni, když začnou kepovat hodně lidí. Tyhle ty metka mám... zůstaňte tady a ty heaviny některý zůstaňte vzadu. Marty, mám tam s tebou na to ten děláka, jim dát. Jezus, tady, tady už jsme lidi sem. Jo, můžeš se mnou na to centra. Říkejte si fokus, já tam nevidím. Jde za dvojku. Tak jeden ty tanky vlevo, tyhle ty tanky byste měli fokusovat. Pěkně. Marty, si můžeš spotnit. Jo, spotnutě. Ale já tam nevidím, mám se tady schovávat, jo. Baťák na pásek. Ne? Tak ne. Máš toho centra, můžeš ho střílat? Tady vytří 62 bude vyjíždět. Takže mu se dávat dodělat, asi. Pohodě. Já ho dám. Jeď k směrem ke capu s tím bečetem. Tak schválně, dáme jedna proti 103. Jo. Už je pomalu ke mně. Jedu, co nabíjíš. Ale myslete furt na tu 62, že tam vzadu vlevo, jo? Ten je smutnej, kámo, s tou střeláckou. Aha, Maťa, víš, že vole, pecka. Drž ho takhle, ať nevyjede níž. Já ho dodělám. Nám padinu. Tak, jedem jim dozad, jo, Patrysko. Jo. Nemusíte Baťák do něj zbytečně pušovat, my už jim jenom dozad skrz to bažinu. Jak vykouk ten baťák dostal hned za litr. Tam 4 tanky na ránu, nebo já po druhé hoře.
Ta IS-7, co máme vzadu, tak nemá hápka, nebo proč tam kempí? Infarkte, halo. No tak jako dobrý, ale tak když vidíš, že všechno ostatní už je vepředu, tak je zbytečný sám zůstávat vzadu. Musíš se pak přidat jako mezi ty naše tanky, že jo? Jenom to držte, my už je tady s Patrickem na streamě dozad. To by se vám líbilo. To mi právě nechcem, abyste to nestihli. Zima, tak ale. Ale infarkt je zkus trochu lídat toho objekta chvilkama. Jo. Takže já se netrefím, vážně. Brian je prabita. Trefím tělo. Pojďte do nich už. Počkej, parabečko vystří. Levá objekt, levá objekt, mixi. To jsem si nevšiml. Parabečko vystří, no má jednu, možná dvě. Dorazíš to baťáka? A zabijte pak to... No, zima o tom, že tohle to jsme taky zkoušeli, ty vole, proti nějakým OMKama tam, když jsme nevěděli, co by, no, ale tohle podle mě nemůže být. Proti Pirátům, myslím. No, proti Pirátům, jo, proti Pirátům se taky zkoušeli, tohle podle mě nemůže být. Ještě když máme tu housku, že jo, a kdyby dali do toho kepu, tak ta houska decapne, ty jo, 10 tanků najednou. Dostali se do kepu, vůbec nedostali, ne? Ne, oni, vůbec oni ani nenajížděli do toho kepu. To ani nemělo cenu, aby tam nejížděli. No, takže já jsem si někdy udělal misi jednu. Marte, ty máš ani odpor k parybéčkům na strongholdech? Odpor nemám, ale jedno je úplná největší blbost. Nejlíp no, dvě, tři. Tak, že, no jo, že bychom je složili, když tak. To padebečko, ono je to dost ono jako je takový... Ono je dobrý na útok, když výškerou mapu máš, no. Je to tak, no. Ono je to docela těžký to odvelet s ním. Oh. Tak pojďme, hej, teď to nesmí být. Nehraje na ty náhodou s ním a nehraje. Teď to nesmí je prodat, pánové. Teď je to prestižní, velký pís. Jako, 15 na všem stejně jde od pářem, ale velký pís, takže... Tohle musí vyhrát. Já zkusím přetáhnout písa k nám. Ne, pís to má v píči. A tak jo, jeden bedchat tady. Druhý bedchat někam tady dozadu. Nejlíp zkus A1 se dostat. Heaviny, klasika, tímhletím dvorem. Jedno ISko, nebo tímhletím dvorem. Jedno ISko zase tady v tomhletom banánu. Já jdu na banán. Metka, tady tudy spodem. Budem připravený, buď tím vědem dozad něco podobného. Jo, a ještě jedna FVBčko, ať zůstane v této uličce. Nebo jinak. Jedno metko, ať jde spotovat toto. Tady někde k této uličce. Ten jeden objekt. Ať vidíme, jestli nebudou pušovat tudy. Jenom stačí, když to budeš spotovat, nemusíš tam vůbec ani střílet nic. Na to A1, jo, to Martin. No, zkus to. Nevím, jestli tam nebudeš zbytečný. Ale buď připravený rovnou, jenom to tam projeď. Pokud oni nepojedou puš tady, já se budem trošku pojedou puš jako tady tvrdý dolů. No. To bychom byli trošku v hajzu. Ne, je, zdrhej s brčetem, zdrhej. Tak, vracíme se. Metka se vracíme. Heaviny, taky, jedem zpátky k našemu kepu, tady takhle sem. Zdrhej s tím brčetem, zkus neumřít. Já už jsem tady taky asi k hovnu, že jo? Jo, ty seš tam taky k hovnu, zdrháme. Jedem puš tady tudy, přes tuhle tu lineu, jo? Nechci. Nenechte se nastřílet od těch heavin. To je škoda. Byl jsi tam nacouvaný, Tomaso, na tom rohu? Jo. Hej, počkej, pozor na tady tu uličku. To je, tam nemůžeš, tam podle mě by si měl stihnout ujet, no, ale... Nevadí. Tak, jedem jakoby skrz to náměstí, jo, pušujem. Ještě jedna heavina, ať se vrátí, zdrhej s tou jesenou, zdrhej z té pozice, tam seš k hovnu. Já už ale nemůžu přejet. Jedem? Počkej, ještě, nemůžeme do nich, ne. Marty, někdo může sem za mnou, tak za ten barák, jo? Ty vole, mýty. Hej, potřebujem tady, Noimi, potřebuji tady pomoct s tou E5-kou. Aha, tak to ne, počkej, tak to ne, to není dobrá cesta. To není dobrá cesta. To beťáka tam, můžete si ho zabít.
No, ještě dvě třeba. Ale budeme muset asi počkat na ně, až budou pushovat, protože tady není moc jakoby cesty ven. Já ještě zkusím to, že to zkusím v oběd. Bacha na mě, bacha, byli tam předmířený, přesně na ten rok byli předmířený. Zkusím jet tady zadem, uprlej, že jsem postal ten prák. Potřebujeme heaviny, heaviny potřebujeme krejt tuto tu uličku. Ne všechny, ale ať tam není soused sám. Už to pušujou? To nevím. Možná jo. Jo, pušujou. Tak jo, heaviny, heaviny, potřebujeme pokryt jejich heaviny. Všechny heaviny, co máme, E5, 383 HP, na ránu E5. Jestli někdo nemůže, souseda nebo někdo. Prdle, padebečku, dingdu, padebečka střejte, padebečka. ISko na ránu, ISko. Bacha na toho beťáka v zádech. S ním nic neuděláme, sorry, souseda. Hej, já ho dvakrát dingnu toho bazeranta. Jeden, push do těch heaven. Všichni push do těch heaven. Všechno, co máme, pushuje do heaven. Padebečka střejte nebo něco, už tady jedou metka dozad. Potřebujeme push. Všechno, co má HPčka, jede dopředu. Jedem, Noimi je plnej skoro. Já jsem mrtvej. No nejsem, on je vystřílený, beče, aha. Padebečko, fokus, padebečko, 600 HPček, jedem, dopředu. Všechno, co může, tak dopředu. E5 tady, 900 HPček, pojďme. Bacha, v zádech máte metka, pozor na to. Už je někdo, kdo má HPčko, můžete rozjet proti těm metkům. Svítí vám tam houska. Toška může, Toška, Vejta. Někdo se otočte. Doražte si to, co tady máte a pozor na ty metka. Na toho beťáka s tou 62. Tak tohle bychom už měli dotáhnout. Super, nice. Pěkně, pánové. Důležitý vítězství, mám z něj radost. Quick City se sekne. Vej to neblokuj, tam teďka úplně zbytečně zablokoval trošku. Super, tleskám. Mám radost z toho. Já bych zatleskal Pixovi. Máme prudit? Mám do nich rejfat? Jo, to je. Ne, hele, já jsem z Jousu zvyklý prohrávat. Jak to dopadlo? Dopadlo to výborně. Prej strong camp, tak jako bychom nechtěli kempit, ale tak do prdele, když jste najeli jinudy, než jsme byli my, tak sorry, co jsem měl dělat, jako. To snad se nedá nazvat kempením, tohleto, ne? Jako prostě pušli jinudy, než jsem čekal, tak to se omlouvám. Tako, tohleto teda rozhodně bych nenazval kempením. Ale tak jako, mohlo to tak možná vypadat, pěkně vejte. To se počítá. Bomba. Jste všichni ve správných budovách? Já jsem v tom finančáku furt. A kde máme být? Tak je tady, myslím, pár nových lidí, ne? Jo, je tady někdo novej, no. A nevím, kde jsme měli být. Ve finančáku? Asi tak ten finančák budeme ještě naplňovat, ne? Ať pak můžeme ty zálohy dávat furt. Jasný. Tak jsou ty do finančáku. Plus všichni. Tak, zapínám to. A jdu si tu? Dobre, ja dám ešte túto jednu a pustím ťa, jo? OK. Dvakrát je tam tvrdej Patrik. Pavel s dvojitým V. A jo, fakt, že jo, mají dva tvrdý Patriky, ty vole, jsem si nevšiml. Afrika šaman. Jeden bedchat, co nejrychleji spod do vesničky, to co jede tudy, další bedchat, tady pláž, jakoby ne pláž, to vršek té vesničky. Když sem nepojedou, zůstaneš někde v těchto těch místech. Všechny metka, co máme, tady sem. FVBčko a jedna E5ka zůstanou snipit tady, všechny ostatní heaviny tímhletím korytem tady dolů na ten mid.
Jo, a my tady budeme rychlejší než ten Batchet. Tak už zůstaň s náma tady s tím Batchetem. Data je na tým nulový line. Spodnej s palcem, jo. Tak, zdrhej s tím Batchetem, neumři tam na tý, ne, v té vesničce. Když tak ty naše heaveny, možná by ho mohli vidět, to je jich, možná taky ne, to je fu. No, jsem jej nesvítil. Tak, můžou naše, tyhle ty dvě heaveny, přesuňte se tady na tenhle ten camper spot. Sorry? Tak, zatím ještě nepojedem, nevíme kde... Kde toho mají víc? Au, je tam ISR2. Hej, kempí tady ty heaviny. Naše heaviny, tyhle ty, jeďte na ten mid, ty co tam kempíte, jeďte normálně dolů, sejte tady tudy. A ještě ta ISR2, co je tady, ať jde sem. Mí všichni kempí ten roh. Nebo troufnu si tvrdit, že všichni. Všichni teda hodně nesvítilo, ale je jich tam pé mega moc. Naše housko, přesuň se sem s tou Artinou. Nebo já nemyslím, můžeš střílet i takhle. Tam můžu výborně. Jo, ok. Tak, zkuste něco nastříhat zatím, 140 na ránu, nebo na dvě. Tak, potřebujeme bacha na ty bedčety. Ten náš bedčet tam ze spoda, z té vesničky, už může také dopředu. Hej, je tady 140, tohle ta 140, co pušou ty dva tanky, potřebujeme. Tyhle ty 140 nahoře, to co má 1200, 900. Pojďte už ty objekty, trošku se posunou do té vesničky, 600 HP, 140, kdo může střílet. A nebo 200 vpravo. Uče na bázi. Tak, jedem, metka pušujem vesničku. Počkej, šedi, abych tě pokryl. Ale, nevím, jestli to dokážu, jestli to stihnu, nestihnu. A teď zkusím na kulečku. Ty vole, tvoje dingo, ty tady. Tak, bacha, ať vám neujede tam ta jedna 140, jo? Vás mám tam drandí, dole. Máš asi infarkty, co? Dáme to s nulou? Rád bych ti odpověděl ano, ale se 60. Obávám se, že nevidí, co umře. No. Neumře, já mám beřím. Škoda. 314, jo. To tu vydírám, to je Ekilo tady dole prostě. O, Ekilo, kraj pláž, už co? On chyl housku. No jo, vlastně. Myslím, že si všimnul, že už houska je mrtvá? Jinak sorry, že jsem začal dřív úplně, my jsme tu bubakamu nakonec netočili, protože Bully zaspal, takže se to úplně přeházelo, sorry. Vím, že jsem to zase zaspal? Jo, klasika. Je to úplně jak někdo může spát přes den. Úplně normálně. Jo, včera jsem taky chrápal asi 3 hodiny. Tak hlavně, když nezaspíš na spaní potom večer, tak... 409 a 5 kg. Lol, ne. Rána a natočíš si mezi tím lidí. Ty pičo, váže drýmě. Taky Joši, já jsem učím. Čau tě. Hej, to chceš říct, že ti stačilo 495 damage, abys byl na topu na XP? A ne na topu na XP? Jo. No 5 kg, ty vole. No těch, ty pičo, to ne. Tak tohle si fotím, kámo. Hey, wake up. Šetřím na boje, 5 střelů. Na 7 bojů. Tohle mi úplně připomíná ty příspěvky na What Hall of Shame. Jak tam někdo dává takovou bitvu a vyžrali mi válečníka. A pak tam dostane rekt ještě ten týpek, co to tam dal, že jo, vždycky. Nebo většinou. A co si mám dát za tank? Hvězdu. User disconnected from your channel. To mi asi neprojde. Když tak kdybych chtěl pak ještě někdo odejít, tak já bych si pak taky zahrál. Ty jsi šli tady brečí. Já nevím, Baťáka myslím měl, nebo kdo odešel? Odešel infarkt, 140 měl. Jo, 140. Tak jestli... Jo. A Max jsem si to odpustit, uznávám, nemusel jsem jí to psát, ty vážečka, já vím. Já jsem prostě, to je taková rivalita prostě, ale tak já doufám, že to nikdo z nich nevrál špatně, jako. No, neměl, jako, nebyl můj záměr toho, aby to nějak, jako, vyzděl na myšlení, ale mohlo. Hey, wake up.
Vali, to je ten robot, ne? Ty pohádky. Vali! Myslíš, že tam lítal ten bílej, ten debil? Jak žil na tý skládce, myslím. Tady push. Heaviny. Objekti s beťákem. Jeden beťák zase klasický, ta křižovatka. Zbytek, tady jsem. Ty ISK, ať zůstanou tady na tom rohu. Ty E5ky se potom můžou vyskládat tady sem, na tuhle tu lineu. Jakoby na Haldown. Sorry, propichovač. Ne, my si pojedu taktiku, ano, já to asi ne. Jako myslíš taktiku 15-0 nebo kterou? Já si no. Jim pak musím mluvit, ty vole, fakt to je špatně. Ale to jsou jako jediný, do kterých rejpů, protože tam ty lidi znám, že jo. Pojďme toho beťáka, beťák musí chcípnout. Pane bečet. Tak, pojďte to fokusovat, 62, zastavená ve předu. 16 HPček. Tady ta 62, tak to střejte, co ten bečet, chcípne ten bečet, nechcípne? To jsem nepořešil. Tak pojďme s metkama, tady bacha na ty heaviny vpravo. Jeden s metkama, puštou vesíčkou, nějaký tyhle ty E5ky nám ještě můžou pomoct, a je tady sem. Ten bečet už musí chcípnout, je tam objekt na ránu. Já nemám HPčka, je to tady. Tak kdo má HPčka, jak tě dopředu. šedesát dvojka fokus. 800 HPek, 400. Bacha, jezdo. Tak, 62 další na ránu. Pojďme. To je dva tu 62. Jedem do nich tady, ne? Jsou tu ty dva. Jo, jedem. A tak, heaviny push do těch na ten roh. My tady dodělat to metko. A my tam kempí ještě. A jsem posral. Tak, už to do těch dvou medek tam. Budu to spotovat, jo? Jde o někde ve městě. Někde tady. Bajte, co kecáš, ty jsi říkal, že ne, ty jsi říkal, že nemáš HPčka, na to je dopředu, měl jsi 1100, ty srabe. Vole, tak, 62. Ale to mám najméně za všetky. Aha, no ale pořád to bylo 1100, 1100 je furt dost. Heaviny, Ekilo. Ty furt na pásu, Ekilo na pásu. Už na opravy. Artina je na K2, jo? Tak, už pojďme, tady to pušnem. Jedem do těch heavin. Půjde. Co to? Patrice, sorry. Sorry, že nefokusuju stream po estovce, protože je největší a já mám rozbitý dělo. Stabil. Bacha, má E5 v zárek, jo. Je se domů po to dorazit. Já už. Ekilo. Bacha na tu E5, někdo se ani druhý potečte. Ty pičo. To ti trefí s tou houskou prostě takhle. Ty vole. Nice. Tak, jdu jenom na to RVčko ITS, zkusím omluvit. Aby to nám jak špatně písmi tady začal brečat. Hned jsem tu. To práce tam je dobře, to je. Zahráli to skoro jako ANVčka. Je o trochu líp, ne? Mají dva killy. Já nevím, tohle si úplně neříkejte, nebo pak jste... Zarpánové, hrozně se omlouvám, že vám do toho lezu, jenom se vám chci omluvit za ty keci, to jsem byl já ten debílek, který měl ty keci, já jsem si to mohl odpustit, ale omlouvám se, nemyslel jsem to nějak špatně a jenom si říct, že jsme nekempili, pušovali jsme jinou stranu a pak jsme se museli vrátit na kemp, tak jenom doufám, že pak jsem nechtěl, aby to vyzvělo jak špatně, jo? Pohodě. Tak se omlouvám. Jasně. Doufám, že to bohužel bylo to na streamu, já jsem si to takový hype, jakože já říkám, mám do nich rejpat a kluci, jo, jen si rejpně, ale omlouvám se, nebylo to fakt myšlení nějaké špatně. Nebo my vám to vrátíme. Jo, třeba se ještě potkáme, ať se vám daří do další her. My máme teďka na hodinu útok, takže jo. Možná zítra. Tak jo, tak ať se vám daří na útoku a sorry za ty keci, jenom, že to se byly APC, víš, a že to nebyl nikdo. Jo, pohodě, já jsem jako... Jo, tak jo, v klidu, okej, tak díky za hru, mějte se, čus. Čus.
A tak ono je to spíš pak, když jako velitel spíš na nátel kluku, že prostě všichni jako ty vole, co to je do píči, co si to dovolujou, tyjo. Tak, takže diplomatické záležitosti vyřešené. Tak, můžeme ready? A jsou moc na strany. Ne, byli úplně v pohodě, říkali, že půjdu. Že porazíme po 25. tak už je to asi bude srát. A ne, tak oni nás taky teďka, pár dní zpátky jsme zdejí, tak nás taky asi jako dvakrát porazili, takže zase jako není nějak úplně jednoznačný. Na to se už bylo sleptat. Screen tam je. Tak, heaviny všechny, co máme, push tady tudy, jeden bad chat, co nejrychleji tady nahoru, jestli to stihneš, na tu skálu tam, další bad chat, ať jede takhle tudy do města, jede přes ten mid a udělá takovýhle kolečko, vrátí se zpátky do města, vrátí se tady za náma, jeden objekt tady na semka, spotovat tohleto, všechno ostatní, heaviny na střed, medka pushou pravou. Já jdu na ten střed, jo, Meďo. No já jsem nejbližší, zabijte to. Jo, dobře, tak běž. Já udělám to kolečko, odměř se teda. Heaviny zatím nepušujte úplně, jako úplně do nich, jo? Když tak zabijte si toho objekta. Takhle jako nějak. Tak hele, jste tam heaviny proti metkům na tom midu, takže tam byste měli být v pohodě. S tím naším, hele, my tady můžeme metka, máme tam 140, která se tam plazí do toho kopce. Metka jedem. Heaviny jenom to držte, ten objekt, jo, ty už to podjížíš, OK, no tak jeď. Bacha, vpravo ten Petr metka, nezapomeňte na něj, jo? Quick se shadim, postarejte se o toho Petna. OK. Objekt, ty vole. Jak, jedem jim tady dozad na ten střed, jo? Jedu zleva. Jedu zleva. Nemám problém. Je na mě, natočnej. Nemám problém. Tak, kdo má problém? Tomaso má problém? Ne, Vejta. Vejta, no, to jsem viděl. Tak, jedem jim dozad. Fokusujem, objekt, 434 HPček. Ty dva objekty tady, už jeďte tam pomoct. Vyserte se na Artem, to není důležité. Jo, OK. EVBčko vpravo objekty, EVBčko, 13 HPček, všichni ostřílej, Noemi, Dream, já jedem, do nich. Hej, skurvený Windows už, ty vole. Zabiju EVčko. Na pásu 268, kdo může, na pásu 268. 268, kdo může střílet. Ups. Tak, S-tovka, fokus. 140, na pásek. Jo, nebo 140 radši. 140 doděláme, já ji beru. Pojďte dorazit, 140. To je jistýma. Já jí dám, mami. Tak, 140 dalších, 600 HPček. Meďo, dopředu, máš ještě hápka. Jo. Jak to, že nepřebil? Pásy to byly, IS4 dorazit. Ty vole, to se nepočte. 140, 1000 HPček, 140 tady. Na pásu. Pojďte, berte jich. Nevidím na nic, sorry. Já ju dám. Na pásu druhá, 1200. Ten beťák ať uloví Artinu, jestli může. Dobrý, nice. Je 4. Na pásu je 4. Čumí na mě, ta plná. Furt čumí na mě. Pěkně zahráno, pánové. Hezký fokus. Shady, nejlepší byl ten Petný, co? Jo, ten si vystřelil jednou nebo dvakrát? Vystřelil... Jednou mě minul. Možná jak jsme tam ještě najížděli, tak si možná vystřelil, ale do nás si nevystřelil ani jednou. Já když jsem najížděl, tak on mě minul a pak už jsem si to nestihl vystřelit. Nestihl, no, potom už ne. To byl hezký fokus, to jsem mi líbil.
Teď se modla, teď máme lepší stranu. Máme, tak jo. Všechno, co můžeme doprava. Heaviny se můžete zastavit v tomhle tom dipu. Všechno ostatní sem. Jeden bedchat, klasika, spot level. V případě, že oni by nejeli doprava a jeli by push město, bedchat to stáhne. A metka některý se vrátíme, někam tady to pokryj. A zbytek tanků se snaží potom dostat tady sem, jo? Já potom řeknu, kdo pojede zpátky a kdo když tak se dostane tam. A doufejme, že pojedu doprava. Metka, i kdyby tam měli, i kdyby jsme je spotli, dostáváme se sem, jedeme, nikdo se nezastaví. Nikdo z medek se nezastaví, dokud nebude dole v té vodě. Sorry, Patrísku, pusť mě, ty tam nejseš tak, ty tam nemusíš být. Jo, sorry. Dokud nejsme v té vodě, žádný metko se nezastaví, střejte za jízdy s těma objektama. Proč tam jede ten druhý bečet? Já jsem říkal, neříkal jsem, jenom jeden bečet. Druhý bečet ať jede s náma. Další ten, který se tam hodí, může být rychle. Stačí jeden bečet na spotování. Mají šestý raňák. Jedem s metkama, jedem. Dostáváme se někdo doprava, jo? Kdo může? Ne zas všichni. Zatím heavy nemůžete zůstat v tom. To bylo něco velkého. No, to je zednička. A pěčko? Jo. Ne, hečko. My tady metka 30Bčko můžeme do toho hrnce. 30Bčko fokus. 30Bčko musí cípnout. Vlítem na něj do toho koryta, nebo ne? Zatím ještě ne. Co za to stál od Artiny, kurva. Tak, FBčko už dopředu taky, ty heaveny, pojďme tady za náma. Bečet jde ulovit housku, ten co spotuje. Ne, aha, oni mají tady tu Artiny, to byla. Už má jednu. Ten šestý raňák mají až úplně vzadu. Nice. 62 vlevo, 492 HPček, kdo může? No tady jako nemusím úplně říkat nějaký fokus, tady prostě střelíte na co můžete střílet, co probijete hlavně. Nice. 62 dodělat, 62, 81 HPek, dodělejte, kdo může. A 140. Vy jste tam najeli a ne, ona furt žije. Tak, jedem dál. Pravo 140, 600 HPček a dodělat tu E5-ku. Hej, to prostě ta mapa je imbalance. Nemůžou to vyhrát z té strany, když jedu sem. Prostě nejde. Nevím jak, to prostě nemůžeš vyhrát. Pozor, objekt na kolej. Artina svítí. Řekni mi, jak tohle chceš vyhrát z té strany. Prostě nejde. Bombardér. Sorry, Marty, já jsem ty trefil. Pohodě. Natlač mu do vody. Ne, nemusím to. Prostě tady rozjedeš každýho, ty vole, z té dalý strany. To je... Méťo, sorry, já jsem tě trefil. Já vím. A já jsem tam vletěl do toho. To si nemal šancu, jako ono. Emar, ty pak sorry, já nechtěl. Ježišmarja, ty no. Ty mě za to stejně zaplatíš, tak je to fuk. Pokud to zapošky, je mi 22. Tak. Méně máme stejný expy. Je tu Tonda? Tondo? Tondo? Je tady almazem tvoje mikrofon, nevím, jestli nás slyší. Má poukru. Ale pánové, musím odejít na čtvrt hodiny cca. Ok, vypadni. Dík. Tak znáš mě, vole, já tě s fanfárama tě se z toho loučit nebudu. Pláčím, ne?
ztratil, jen pak proč jsme mi to priority speakera, i když mluví, tak to není to. Já jsem hodat z priority speakera? Proxima gadgeta máš. Jo, Proxima. Jo, vemu. Tak, zdravím pana Mambu, nový člen. Čus. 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 Mám jsem 140. A 140 vám prosím tě. Vole, tak kurva se to někdo najde, ne? Já skočím za Slávkem. Co je pořád? Jo, potřebujeme jednoho. Jo, já jdu. Šup. Já se v bitvě zabiju. User joined your channel. User joined your channel. Tak nevím, nevím. Tak možná už se nemusíš zabít, předaj se Slávek. Souzre, co to bylo, máte místo? Mm-hmm. Máme místo, no. Tak se nezabíjej takomu. Hoď tam... Co chceš? Máš heavinu? Mám. Tak šup tam s heavinu. Můžeš. User joined your channel. Čusla, co? On zase někdo odejde za chvíli. Dobře. Zatím skóre 8-0, jo? Jo, jo. Plus. Ajajaj. Oh. Jeli Quixy, jo, Quixy už tady není. No, kdo jste hráli tu první bitvu? Jeli zase nějaký YOLO, tu první bitvu? Když to jeli. Jo, jeli. Jeli opatství po vodě. Jeli opatství po vodě. Hele, víte co? Chvíli si počkáme, chvíli to kempnem, tady. Ten bedchat jeden, ať jede sem, druhý bedchat tady. Ostatní tanky. Najděte si nějaký camp pozice, já si myslím, že velmi pravděpodobně pojedou normálně YOLO tady tudy. Že tyhle ty vždycky jezdí YOLO. Party! Pojďme se 140 kami sem oťat a dobře střílet. Počkej, cože kam? Kam B3? To tak jo, OK, tak hele, tak heaviny zatím to campněte a 140 teda doprava, jedem. Ale ne moc daleko, aby nás tam nepřejeli totiž, se trošku povím. Tak heaviny zatím se to, když tak pojedete za náma s těma heavinama. Ale nejezdíte nějak extra daleko s 140, jenom třeba tady k těm skálám někam. Patrísek něco spadne, tady můžeme zůstat tudně s těma 140, tady kde jsme teď. Tady. Dám na tu B3-ku. Nějaký podezřelý to no. Oni mají jak pan zra, pojďte to prase zkusit, ale to asi neprobijem, tohle neprobijem. Tak jedem doprava, jedem na tu klasickou A2, A3, i ty heaviny, jo? Všechno co máme, jedem doprava. Tam u toho presátka kempí je 62. Jo. Jejdárky. Tu 62 bysme... Asi ne. Bacha bedchat, jo? Jedem, tady jsme ne... Nedostávajte zbytečný damage. A potřeba byste toho bedchata zabili. Nebo on mě bude brát. Jo, už jedem. Tak ty musíš cípnout. Zdrhá. On zdrhá, je tady sám. Měl se spotl. Nespotl. Pojďme, bedchat cípne, bedchat musí cípnout. Prase. Tak, potřebujeme ty heaviny naše, aby už to pušovali. Heaviny musí pušovat, jedem, nezastavujeme se s těma heavinama vůbec. Betka, pozor tady.
Musíme tady počkat teďka. Počkat na naše heaviny. Heaviny tady tudy, tady tudy, na tenhle ten roh potřebujem. Artyra vystřelená. Počkáme na všechny heaviny, až tady bude mít pohromadě. I tadle ty, počkáme na ně, až přijde. Bacha na tu Artinu hlavně. A, přesně. Už náš opravy Shady? Ne. Mambo, pokryj ho, pokryj Shady ho. Pokryj Shady ho. Dobrý, dobrý, já už budu opravený. A tak ne. 4, 3, 2, 1. Můžeš, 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 děkuju, děkuju. Toho digdu, toho krypla, vážně? A bacha, sorry, to jsem ten Gucci, jo. Jestli, že mě zapálí. Heaviny push, heaviny push, EVBčko, fokus tam, jo? Fokusem EVBčko, všichni střelí to první EVBčko. Jedem, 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 jedem. EVBčko, všichni. To nikdo neprobije, nebo co, ty vole? Pojďme, jedem, všechno, co tady máme. Další EVBčko, tady to vlevo s tím kamem. To plný s tím kamem vlevo. Na pásu, pojďme, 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 jedem. Na ránu, další EVBčko. Jo, dám na pás, na pásu je VBčko, pojďme do něj. Vpravo, vpravo, E-PDMka, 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 všichni tři E-PDMku. Beťáci, už to vemte, jeďte, jedem, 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 jedem. Fokusujte, co probijete, STBčko, je tam Bečet na ránu. Tak, STBčko, STBčko, STBčko. Bečeti, už jeďte k ním. Tu 62 patřísku, jseš nabitej? 907, 907, STBčko. Je STBčko dám, jo. STVák. Jedem, jedem, to PDBčko teďka musí chcípnout. PDBčko musí chcípnout. A ta 907 vám neujede metka. PDBčko je vystřílený. Tak, Shady s Vejtou ho daj, to PDBčko. Pach na to prase. No, souseda, ta nebyla úplně nejlepší. Ne, já jsem vystřílený. Jsem vystřílený auto aim. Auto aim na PDBčku úplně nechcete. Já vím, no. Pojde. Tak, už přijedou ty naši bečeti. Prase ještě první střelem. 30 Bčko, jo, si tam dodělejte. Pěkná práce, super fokus, pánové. Mě vypnete. Super fokus. Mě vypnete. Pěkně. Hezká práce. VBčka, proto je moc nemám rád do těch stronghold, protože oni se strašně jednoduše fokusujou a strašně jednoduše prostě vypínají, ty vole. A hrozně hořej. Hrozně hořej, přesně tak. Ale jinak se jasná předtím to, řekl, aby se fokusil STV, jako že mě přišlo hýčejší fokusovat něco, co bylo vyraný, než půl padem. Ještě jednou, cože? No, ty jsi tam předtím říkal, že fokusuju PDMku a tam byl asi SEBA, co jsi myslím, tak jsem říkal, že fokusu, tak se nemohla tomu zvlát, mě to přišlo logičtější. Jo, tak sorry to, hele, já nejsem neomylnej, to jsem si nevšiml prostě toho SEBA, tak sorry. Jako samozřejmě, když říkám fokus nějaký, když jako chápejte, když máte před sebou plnou NM-ku, PDM-ku nebo STBáka 900 a já řeknu fokus PDM-ku, tak klidně mě se na mě vyserte a zabijte to STBčko, že jo, to jako, samozřejmě. Jak říkám, jako, to vám říkám opakuju furt, že prostě musíte myslet tuto vlastní hlavou, že já prostě nejsem dokonalý a dost častokrát vám řeknu prostě píčovinu, že jo. Takže musíte vyhodnotit to, jestli to, co říkám, má, dává smysl nebo ne. Tak, hele, to stejný, prosím tě, Patrísku, jak pojedeš tady spod doleva, najdi si nějaký shooter, ze kterého budeš moc ujet. Nebo jít na tenhle ten roh, tak aby si mohl ujet tady sem. A pokud pojedou spodem, tak se potom vrátíš tady sem, jo? Zase všechno ostatní, klasika tady nahoru, ten druhý bad chat spotne co nejrychleji přes ten horizont, pokud tam nic nespotne, jedem zase klasicky sem, pokud něco spotne, tak se všichni tady převalíme přes tohle, nebo nemusíme, možná si můžeme přestřovat přes ten ridgeline, to je na nás. Patriku, jeď doleva hnedka, jo? Pouším tě. Sorry. Možná,
No, ono je asi jedno. Blende potom třeba i další hře, tak je třeba spíš sem s tou Artinou, protože tam by si stejně pořád mohl moc sem. A v případě, že oni by jakoby rushovali ten spodek, tak bys potom nechtíp. A možná, že nechtípneš ani takhle, to se. No a hlavně tady mám dobrý deckup, že jo? No, no jo, to je pravda. Tak zatím jedeme na ten středový ridge, podle toho, co spotne to maso, tak si když tak otočíme doleva s těma metkama. Tak vysedem se na to bečeta, to jedno. Jedem na ten, tak, jedem na ten roh toho ridge lineu. 907 fokusujeme, jo? S metkama. 140, všichni 140, bokem. Krása, pěkná najmej. Tak, 907, pojďme 907. Počkáme na ty naše aviny. 907 fokusujeme, jo? Dobrý, já tam mám peča paťáka. Tak, jedem heaviny. Jakmile tady máme heaviny, tak přes ten ridge line. 907 na ránu, 907 389. Pade Bčko na pásu. Pade Bčko, když tak domůže vystřílet vzadu. Tak, jedem do těch medek, jedem přes ně, přes ty metka. Všichni přes ten ridge line. Všichni, kdo můžou, tak přes ten ridge line. 72 HPček, 907. Dorazit. Na ránu tam jsou tanky. 907, 146. Beťák ujíždí, ať neujede ten Beťák hlavně. 30 Bčko tam ulovte. Tak, a otáčíme se, bacha, Evečko. Fokus Evečko. Peťa si chcípne. Fokus to Evečko, musí chcípnout. A do prdele, má špatná rána. Tady to Evebečko. 1020, 600. Bacha na to pade Bčko, jo? Posadejte se o ně někdo. Další EVBčko, EVBčka fokus, EVBčka fokus, 900, 400, na ránu. Marty, Dream, já si nechám, a to můžem na ně nakloubit, jo. Jo, jedem. Já tam můžu potankovat ještě. Mám tady 257, takže si nezvládám, jo? No, to nevadí, se na nic dělat. Tak, vypnou to další EVBčko, další EVBčko fokus. Je vystřelené. Pak ten bečet, EVBčko chcípne, pak ten bečet. EVBčko fokus, nice. Tak, bacha na toho Beťáka, jede nám tam dozad Beťák na ráno. Zvolma 57 má heavy, abyste nevyhnuli dohromady jedno FVčko. Bacha Toška s tím, s Mambou, máte tam Bečeta. Ježiš, sorry. Hezky, pěkná práce, pana. Pojď, že ti nepadl rohlík s tím občem, ten mě trefil. Ty vole, Martinku, ty jsi střelec. Za 3 minuty 4200 damage. Hej, jaký byly ty jich 57? Všichni byli dobrý. Zeleno, modro a nějaký fialový tam. Oni na mě najeli ve dvou na FBčku a nezabili mě oba dva na jeden klip. Dobrá práce asi. To asi jo, no. Já očekaj, musím rozetnout. Se zeptám, jestli jim nějakou budovu, nebo a finančák. A mohli byste někdo dát vyrobit další ty, jo? Díky tam 7, ty vole. Další ty, když to naplním, tak je to jedno, jestli se to bude vyrábět nebo ne. Tak já tam dám další 3 více, se tak nedá jak 10, 2, 4. Vyhovuje. Patrísku. Jo. Mohli jsme si jedni pustit teďka. Teď je skoro, no. Teď už je pozdě. No jasně. Tak, můžeme šedy? Ale restartuju. Jo, já už tě vidím, jako, že jsi online, víš? No. Tak už to asi bude. Myslím, že jsme jednou měli už 10-0-0, ale nepamatuji. Měli jsme už někdy 10 výhrad jakoby v řadě? 10 z 10? 10 z 10? Jo, jo. Já si myslím, že už jednou, jo. Ale jako je to málo, co se říct. Tak samozřejmě to daný tím, že nepotkáváme úplně ty top klany.
Nebylo to až s padémkami první kartě? A no, my jsme s padémkama prohráli hned tu druhou bitvu na kem. Je vlastně jo. A jako 10 v řadě tam bylo určitě. Jako jo, tak tam bych potom bylo 20 jako v řadě, 15, že jo? 20? 19 v řadě. Byla i výhra, prohra a pak 19 v řadě. Naše metka, všechny sem. Jeden bedchat tady. Další bedchat spotuje tuhletu uličku. Heaviny. Tyvala, nebo já se bojím, že oni pojedou zase jolo se všema tankama tím midem. No, heavy na jedna, ať jede za tím bečetem, ještě ho pokraji. Další heavy je tady za tuhletu skálu. A ty objekty jedeme nahoru. Teď musíme doufat, že oni nepojedou jolo midem, protože si pojedou jolo midem, tak naše metka se tam asi nestihnou vrátit. Ale myslíš, že čekali, aby nás netrefili? A my jsme čekali, jo, my jsme... my jsme čekali na mě, že? Jo, to je hrát, co nevím. V případě, že pojedou push nahoru, heaviny, buďte připravený vyčistit si to, co bude tady a potom přeje ten rage, jo? Tady tenhle ten. Já mám zase 500. Jej, do prd, mané. Strong O2? No, to není O2, to je tím, že prostě mám mít přítel tady posílá vždycky něco, že jo? Posílá vždycky něco. A já musím prostě doufat, že to... No, pojď tak vám tady. A... Jo, můžeš, to je jedno. Jeden z vás, ať tam je. Nevypadá to, že by tam majeli. Tak dobrý, nic, už tou heavinou jít nahoru, oni tam nepojedou. Tak, jedem s... No, ty vole. Nic, ale já tady zůstanu, já nebudu vůbec ani se pokoušet střílet, protože s 600 pinkem ani se trefím. Zkuste se fokusovat na to, co prostřelíte, hele, teď je můžeme brát se metkama. Pojďme. Fokus, objekta 140. Jedem s metkama, jedem do nich, musíme do nich. Heaviny musí ho teďka ubránit. Aspoň chvilinku. Musíme rozjet. Ale možná se rozjedou rychle. S tím bečetem, co je tam dole, ten bečet, co je dole, ujeď a jeď zabít Artinu. Fokusujem, vlevo, 30Bčko. To nejde s tím nothingem. 140 tady, 140. 890 HP, metka, 140. Tak už mám v pohodě ping, 140, fokus, na ránu 140. E5, 1200 HP, 900. A ty na výstřelena. E5, pojďte, na ránu E5. Tak, T5 7, 1200 HP, T5 7. EVBčko. 600 HP, EVBčko. Jo, další EVBčko, jedem dolů, před tou T5-7, zdrháme před tou T5-7. EVBčko fokusujem, EVBčko. 1900 HP. Já to trefím naše. Pojď. EVBčko fokus, EVBčko pořád. Na ránu. Tak, 907 tady nahoře. Pořád tam máme tu T5-7, je na ránu? Ne, není. Je vystřílený nojmy, že jo? Jo. Bečet. Já po něm jedu. Nojmi, pojď mi s tím, nebo... Ta 57 nahoře je vystřílená, jo? Jo, my už ho dáme s tím, s Tomasem. Beťák tam je. Bečet na jenu. Tak, pojďme už. Já ho dám, když tak tu tebe, no. Tu 907 ještě dodělat. Bečet na ránu. Super. Třikrát po sobě, krása. Ne, krása. To mi ho vyšel. Sorry. Hej, po dlouhý době mě fakt do písmene poslouchá, to fakt vám tleskám. Pěkný mošaní. Já jsem, že Red SK nás dnešku moc nemají asi rádi. No a oni nás předtím taky poráželi, že jo, to jako zase stává prostě. Na ně narazíme, zase dostaneme klapec mi, že jo. Akorát najed hnedka první klip normálně s baťákem na hýbě tam That's what I'm supposed to do. We don't wanna set up
Tak Reteska už teďka čeká a nikdo další nehraje, nebo já nevím. Ty jo, to je nějaký poskvarno. Ty bíče. Jej. Dvě devítky. A ne přestava, co Doom dal? Mňo. Ty Mauzy. Ale mají Mauzy. Kolik tanků má smysl posílat na kopec? Pošleme tam. Nevidím. Vpředu, ne? Dreama, Mambu, Méďu, Noimiho. Tyhle čtyři objekty na kopec. A Shady. Jinak, jenom tři. Méďa, ať jede se Shadym, tady sem. Já a Betčeti jedeme sem, Heavy Limit. A... Jo, řekl jsem to všechno? Jo, já a Betčeti dolova, jo, řekl jsem všechno. První signál, že jsou to loupáci, je, že mají devítky a druhý je, že mají Mauze ve Strongholdu. Hele, Omni měli taky Mauze, no. A tak jsme rozdali. A jsme tady rozsekali. Rozsekali. Mouse je strong, tak. A ještě více jak jedno TDčko, pokud tady jsou dva šestrojky. Ale na Kempi. Ty v objekti, dostaňte se tady do té pozice za ten shooter. Tam je to úplně top a rozstřídíte ty heaviny na sračky. To mi tady s Maďou. Vy byste si mohli nastřílet do těch, tam je ta pozice tady, vy byste je měli vidět, si myslím. Tady, odtěla to jich vidíme. Ale vidíme ty TDčka nahoře. Vidíš? Jo, tak ty TDčka jsou asi primární. Nice. Ta T3ka je na pásu. Svítím. My vidíme z toho ostrova to prase, do boku. Mauzík mi dal. A nebo to je T3ku, to už je fun. Já tu T3ku vypnu. Oh. Takže neprobíjí do boku tu. Jo, jde, Marty. Jo, sorry, já jsem do tebe drknul, že? Ty vole, omlouvám se, jsem ratar. To třička mohla být jednoho. Omlouvám se. Já jsem dinkl, jak tam to... Houska střílí. Počkej, houska střílí, vážně? Nečekal. Jinak je tam prase... On mě ukazuje zadek, jako vážně? Marty, já najdu tam po ten ten, jo, pod ně. Jo, jasný, už jedem pod ně s těma bečetama. A i Tomasu může až si nabije. Ty dva Mauzy čumí tady na nás. No Mauz a Ekilo. To by někdo na nás. A když tak kdybyste mohli to prase na tom bejzu někdo dodělat. Já zkoušel, ale neprobíjím to týče. 3-3-8. Zabiju to prase na chvíli. Jo. Sorry. Pohodě. No to šedí, počkej, vědě. Ty vole střelnice SRO, tohle to fakt. Ještě Pursk. Ho bounce? On mi odjel. Ty vole, já mám 0 damage zatím. To, já mám trojku. Tak, to je ale někde chyba, Veďo, bojím se, že v tvých rukách, když jste byli na stejný místě. Už vás to patná. Tak to se škápo, ty vole. Já tež nemám nic, skoro. Já jsem všechno dingol, já jsem těch... Ty prasátka střílel. No, mě byl naúlovaný ten Mouse tak nějak divně, ale to prošla každá. Hej, ten Mouse tam stál půlku hry, kouká se nahoru. Já jsem ho zepředu neprobil mezi pásy. No, ale nula to není, no. Ale jíž. Tak panu Sigovacíkovi dáme 10-minutový timeout, jestli ještě uklidní. Někdo zlobí. Nikdy. Máme špatný plány. Tak, pojďme zase to stejný, to znamená Betchat tady, druhý Betchat tady, Metka push a Heavy nejdem rovnou za Metkama, jo? Vůbec nečekáme na nic tak jak předtím. Rovnou pushujeme za těma Metkama.
Jedem tady vlevo, vlevo, Trina. Nejde. Už tak si můžem pro nich potom vystřelit za jízdy, kdyby už to pak tisíc spotnul. Já jsem to viděl, tu rádu, to byl strašný bullshit. Tak, Heaviny, a snažíme se tudy a tudy, jo? Nejezdíme na to A1. Metka, tady musíme odříznout ty Heaviny, bacha na Gucciho. Možná tady někdo trošku schytá. Odřízneme ty Heaviny, ať oni nemůžou pušnout na tu B1 A1. Počkáme na naše Heaviny, pak to pušneme stejně jako předtím, jo? Tomaso, jestli jsi spotlight, tak radši ujeď. Ty jsi tam, tam docela hodíš. Bacha, mají tady Firelineu. Můžeš s tím Gucciím tam? Heaviny, dostaneme se na ten rok, dostáváme se na ten rok, i když dostanete damage. Jedem na ten rok. Tam, kde je Média teďka. Tak, Metka, buďte připravení tam, kde je Shady, že je pod jedem ty Heaviny, jo? Až tady budeme mít všechny Heaviny, až tady budeme mít všechny Heaviny. Tak Heaviny, počkejte na nás, jedem s Metkama dolů. S Betchetem se vrať se na base, kdyby oni pušovali na decap. Tak, Heaviny push. Tak můžem. Heaviny pušujem. IS7 Metka, IS7. Na pásu IS7, 16 HPček, fokus. 900, 600. Tak, další. IS7, další IS7 fokus. 15 HPček Metka, tady. Necukejte. Tady Meďo. E5 vpravo, E5 plná. Prebečku máme v zádech. Jo, bacha na to prebe, otočte se, Meďo. Prdele. Tak, zabijem ty Heaviny, rychle zabij ty Heaviny a naspátek s Metkama, jo? Já mám zbytka. Tak, na ránu. Jezdo couvní. Dodělat už ty, jedem na base, nezdržujem se tady. Padem, kusy dodělej naše Heaviny, dodělejte už tam tu IS7, ty vám co čekáte. Bacha na tu paremku, ještě jí můžem dát ránu. Ty vole, zabít IS7 vypadá to jako nejtěžší úkol na světě. Tak, jedem na base, zpátky. Heaviny, pušujem dál k ním na base, jo? Buď připraven s tím Betchetem, když tak ještě decap, když bude potřeba. A jsou nabité, já čekám jenom, že nám běru. Jo, okej. Jdeme 140 dozad? No, můžete se někdo rozdělit, ale hlavně tady z té levý strany potřebujeme jet. Stačí jeden tank tam doprava, dva, jeďte tam snojmin. Meďo snojmin, jeďte doprava. Šakorát to pade Bčko, by tady mohlo být. Ale Mambo, když jak mě pustí, máš mý hápek. Pade Bčko je tady go heavy. Nevíte kolik má? Deke Bčeta, prosím. Ten Bčeta potřebujeme dekepnout. Heaviny můžem zakápnout. Dekepnout o 140. To je debil, ono kraje. Já jsem ho dingo, nevadí, jedem. 140 vlevo a Beťáka dodělat. Patřísku, ještě zkus zajet. Je, to ze mě. Dekepnu Baťáka, jo? Ne, tak ho dingnu, dobře. Jo, dekepnu. Já taky všechno dingám, to bylo. Pěkná práce. Dobře, ta vlevo. Je, dingnu. Ne, dobře, neberu ani toho. To je zoufalý, jo. Aura, aspoň něco shady. Chceš jak ten, když jsem byl ve Fame, chceš jak Killer Pit, jeden týpek, který na jednom docela důležitým CVčku, tak dokázal s IS7 jednou dingnout a dvakrát netrefit Betchetta, díky tomu se prohrálo a měl to na talíři asi ten měsíc, co jsem tam byl, chtěl nasad každý den na talíři. A prostě někdy se to stane. Já třeba tak minutu až dvě minuty pauzu počkáte. Tak rychle. Že mají zapálit. Takže já potřebuji taky pauzu. Tak se tady každý bojí o to místo, aby o něj nepřišel, tyjo. Když musí jít pryč. Tak rozumím. Ale tak lukrativní job, ty vole, to fakt nechceš pustit, vole. To ani chcát nechodíš, vole. Ne. Quick se k tam tajně číhá. Čau Matěj, mám se fajn. Video na premiáky pořád je na tom. Je pořád na YouTube, proč bych ho mazal. Jo, to sorry, jak jsi tam dostal hned ze začátku. Ten oh, největší chyba z mýho života, smazat video o premiácích. To se stane, to když tam neudělal, rozhodně. Tak nějaký obětní beránek, že jo, prostě. Tak samozřejmě. Oni se vytákali do mě a pak se dostali. Padl jsi jako hrdina. Jsem tady.
Shady může hrát i se zapáleným cigárem, nebo ne? Samozřejmě. Právně. Správnej gamer, vole. Vůbec cigáro. No, správnej kuřák, vole. To spíš, no. Ty vole, to pade Bčko je tam docela jako jaký zjevení mezi nima, ty vole. Tady je sedma, ne? No, Kieser má asi reroll, ne? No, asi nepovedaný. Jo, no, to je pravda. Tak, Bedchat do bažiny, koukni přes ten horizont. Tady jakoby jaký takový nájezd, mrkni tam, aby jsme to viděli rovnou. Jedu YOLO, já jedu YOLO na mid, Tomaso, počkej, který, jo, Tomaso, tady tudy, podél toho pobřeží. Tady takhle přes město kolečko, já jedu YOLO na střed, potřebuju okay. Tady, aby ty naši objekti, dva jeďte snipit, zbylý objekti tady snipe, heaviny taktéž, tady zadem do města. Já jedu s Noem, jim asi snipit, lebo jsme úplně v jo. OK. Klidně si najdete víc dopředu, oni by vás tam neměli spod. Ty heaviny střílejte, kdo může. No prostě, nastřílejte si to. Zdrhám, jo, zdrhám. Jo, jo, určitě. Ty vole, to je škoda, no. Škoda ty jesem, já ještě zkusím spotnout jednou. 430, můžeš už 430, asi na co? Vážení tři tankové. Tak, vy dva z midu a já a Bedchat jedeme vyčistit tu bažinu. Heaviny pušujem a metka jeďte s nima. Ty metka, co jsou ve městě, jeďte s nima. A jeden dojde Bedchat? Jo, můžeš s náma, můžeš s náma s tím Beťákem. Tak, ten mid může tady tato 140, může tady tudy věc sem a spotnout ten střed. Heaviny si můžete zatím nachystat na to, něco na tom středu nastřílet. Jenom držte to město, nějaký sidescrape si tam udělejte. Nemusíte zbytečně pushovat. Zatím počkejte na nás, my si zkusíme vyčistit tu bažinu a pushnout na jejich cap, trošku je rozptýlit. Zpátky, zpátky, Patrísku, zpátky. A no, ty už nastihneš. Tak, 30Bčko, 30Bčko, 30Bčko. Ale máme tady pushnout, podle mě tady je málo. Tak jedem teďka v tou bažinou, jedem a puštěte když už tak tuhle tu uličku, ale všichni v tom případě. Okay. Co ta 140, ta má málo hápek, no proč tam je vzadu? Jo, máš mít. No já jsem tam... Jo, tak jeď za nima, jeď za nima trimer. Jeďte někdo tou horní. Rozdělte se do těch dvou ulic a puštěte je tady nahoře. Pojď na vrch. Počkejte na mě, než tam přijedu. Vyjdu, roztočíme. Zatím můžeme na Haldown držet tu bažinu. Není důvod jí pušovat ještě. Dokud si můžeme do nich nastřílet. Ale pojďte do nich, pojďte do nich. Jej to ško. Fokusujte si to, říkejte si tam fokus, poslechujte někoho, kdo je v tom městě a říkejte si fokus. Širý, pojď. Je sedm. Pojďte do ní, já je otáčím tady všechny. Toško, je sedm. Srku mám, je srku mám. Tohle je sedm, pojďme další, je sedm. Tady tu je sedm. Jo? Je sedm a 400. 235. Pojďte, doražte ho, pak je čtyřku. V bažině jedem, v bažině jedem. Pojďme. Jedem v tý bažině, 69. Propichovač, vyser se na tu 430, jeď dopředu, pomocím s těma heavy. Je sedmu, libovolně, první, kterou střelíte, to střelíme. Baťáka. Tak tu levou. Na pásu padem, tady, na pásu padem. Dodělej. Ta 40 cítka vůbec není důležitá v tom městě. Něco je za náma, jo, bacha. Heaviny, něco je ve městě za náma. Projdeme tu ISR-mu, vlítáme na tu ISR-mu a točíme se zpátky. Tam je 430, ne? Vestřelená ISR-mu. Ale pojďme. Pěkně, pánové v tom městě. Tudle, já už ztracím do města, jo? Beď jak asi nabíj.
Ale že jsme tam jako měli přesun v tom městě, ale když se prostě řekne IS-7, tak nestřílejte, fakt střílejte třeba tu IS-7, může to dost pomoct. Sorry Shady. Ne, v pohodě. Mám vypinout co rychle. Nahýtovaný budget, ty vole. Shady to tam dobře řídil, to Jo, Shady, pěkně, Shady je rozený velitel. Ne. Ale jo. No, když už nic, tak na to máš ten hlas. To znamená, že prostě zařveš a všichni tě poslete. To mě udělal jako občas problém. Až se mi sevřeli půlky. Pane Gimbo 300, to nemůžu já udělat, to je zablokovaný kvůli autorským právům na ty písničky, které já se tady pouštím, takže to není v mojí moci, bohužel. Jeden beťák spotuje tady, zůstaň nebo tady na tomhletom rohu a spotuj toto. Další beťák najede z této strany na kopec. Všechno ostatní, co máme, tak tady tudy. Ještě jinak. Metka tudy. A mám nějakou rychlou heavinu. IS-7 může jít s náma, tato rozjede z kopce. Ostatní heaviny pušou tady touhletou stranou, normálně rovně pod ně. Pokud oni pojedou doprava nebo na ten kopec, tak oba dva ti naši bečeti se stahujou k nám na base, když tak za náma. Co ten objekt tam vzadu, Dreame? Jo, už tady. Pojď. Tak, OK, objekti, najdeme si nějakou pozici a zastříme si do těch ISek, jo? První jesko, fokus. Nebo to, co je... Na pásu. To je jedno. Střílejte do... na pásu. To, co má mít hápek. Vždycky to, co má mít hápek. Jedna ISka má na pásu. Já, skurvený ISáci, ty vole. Pojďte, tady, 14 hápek. Wow, probil jsem ho, tlesky tlesk. Pořád tohodle. Mám ho. To za... není vidět. To není. A jedem, naše... Jste posunul. Parebečko před náma. Tak jedem, metka jedem dopředu. Wafle mě bere. Je před náma Wafle, přímo před náma. Tím parebečkem tam stojí Wafle. Jedem metka, všechny metka jedem tady. I ta IS-7. Pojďte, dodlejte si ty IS-7, jedna tam je na ránu. Bacha, ty metka jedou na kopec, jo? Wafle jo, bacha na ten kopec. Wafle svítí, když tak. Dvě vystřelila, Wafle. Ta jedna IS-7 je na pásu. Tomaso, počkej, já ti tam pojedu pomoct. T5-7 může vstřelit, vlevo 907, bacha metka. Je po mně, to je Artina. To je zabitě už ty IS-7. Je 62, nebo? Prdele, to je tape dementní. Zabijte tu 907 tam. A co to ISko? Co to ISko s těma 500 hápkama? Proč tam furt žije? Za šutrem nějaký nebo co? Tomaso, já to objekta musím vzít zezadu. Tou jejich stranou nahoru, jo? Pojď jedem. Dačte se chvilku ještě. Jo, z toho kopce to berou, takže potřebujeme tam, abyste je to. No, to jsem teda na vás zvědavej s těma bečetama. Jsem na vás hodně zvědavej. Musíte si vypnout tu 62 a pak ujet. Vypnout 62 a to jste to byla blbost, tady zněl ten kopec. Pojď, hej, teď jeďte metka, protože oni na tom kopci to... Hitler ho neprobil. Aspoň ho zabijí to maso, když už nic. No, to umřeš, to nebyl dobrý nápad s těma bečetama. Tady jako moc to je na golděnej. Tady věci se mám furt žije, ty vole? Jo. Tak je. Jo, já mu dám ty vole, jak to kolo. V klidu. Máš všechny čas světa. Tak, zabijem si tohleto. A E5ka ještě jedna, nebo vidíte, tam nemusel, nevejdete. Ne, nevejdete, OK. V tom případě E5ka, tahleta to jede v oběd. Jsem. Jo, ty nemáš hápka, aha. Jeď na tom kopci, nechcípněte s těma heavinama, radši to hrajte na jistotu. Kouska už vyhodila 3. Tak a metka, víte co, metka jeďte kepovat, tady. Nebo jestli si do nich můžete, jestli je vidíte, tak...
Macha vlevo, Vojto, jo? Já vím. Housíčka nabíjí. Tak jeden, pojďte do kepu. Pojďte do kepu, nebudem to zdržovat tohleto, zbytečně ztráta času. To mapa je úplně dokurvená, podle mě. Já nevím, no. Tak jako, ona předtím nebyla nic extra, protože předtím se šlo jenom o ten kopec, že jo. No, nevím, nevím, no. Uvidíme, že tohle je tady zbytečný. Tady nechápu, kdo by ten, kdo by se jako jezdil. Ale na publiku tam jezdím jedině tam. Jo? Já jsem vždycky stejně na kopec na tom publiku. Jako kopec úplně zbytečný teď. Tak. Mně přijde, že na Strongholdech je kopec zbytečný a na publiku je důležitý. Kepujte to, jo? Kepujte to. Nemá smysl tady ztrácet čas. Já jsem tam dal největší píča, to já jsem vůbec jako netušil, jak to tam vypadá. Nežeru housku, že to chvíli. Pardon, já už jsem mohl to maskání. V pohodě. Já teď můžu říct jenom jediný. Ježíš, Artina se pak trefí. Effie Hunters. Ještě tě bude vidět, jsem s tím dreamem. No, Bubakama se bude muset odložit, protože bude dneska zaspal, Bubakamu. A bude u nás na testu. Je v drbáreně. Jo. Tak v tom případě už se vzbudil, ale už jsme to odložili, protože Balona říkal, že na ní nebudeme čekat. Chcete tu Artinu zabít nebo máme věc? Skepněte to, skepněte to. A budeme, počkáme asi nakonec na Kaju, Kaja na Rock for People. Takže asi až příští týden bude Bubakama. Co je Bubakama? Bubakama je takový pořad já, Balonek, Kaja, Bully, ve kterým vy nám zadáváte nějaký témata, nebo diváci prostě zadávají nějaký témata nebo otázky, které pak odpovídáme. Takový jakoby podcast v podstatě. No. Ne, nechci prohrát, nebudeme jezdit nějaký agresivní věci. Ačkoliv, nebudeme úplně hrát taky pasivně. E5ky jsem 4. 2.6 nemá takový oblouk, to znamená, pokud nebudete jízdit úplně přes ten horizont, tak by vás neměla střílet. Jeden bad chat, tady tudy spot, další bad chat, tady pasivka, objekty IS-7 a... víte co, ta ISM tam jede taky, jedna kinamit, to FVBčko, ať jde s náma doprava. A objekty tady je krém, jo? Nebude pasy. Zajďte, musíte se zostat za ten šutr E5ky, střílejte za jízdy, střílejte za jízdy. Tak, a my si tady můžeme takhle najet s těma... No, nebo já nevím, co bylo. Bacha, bečet. Tak nic. Kouska vystřela. Bacha, stříď mě ty pane beč. Objekty, pojďte, stříď mi to pane bečko. Pane bečko. Píčo, to se pojebálo.
opatrně, jo, opatrně tady na tom ridgelineu. Tak Heavy, vy byste měl moc přijet, je to možný? Mělo by být. Ty vole. Marty, já zdrám, já nabijem, jo? Jo. Vejto, ty se nedostaneš už za ten shooter? Ne. Škoda. Je tady 907, nemůžeme dodělat 907, 400 HPček má. Jo, beče, dý. Tak, víte co, nasrat. Metka, jedem do nich, jedem do těch I7ček, jedem dolů. Kdo má hápka, jede dolů. Všichni jedou dolů. I to, to EVBčko. 260 fokus, 680 hápek. A byl. Na ránu 260, jedem do nich. 953, 953, 600 hápek, pojďte. 1700, 1700, 1700. 1000. Na ránu, tak, další je 7 tady, 1000 hápeček. Mě zabije asi. Prosím, děkuju. Ještě jednu tu I7 a pojďme k těm našim heavinám. Pojďte to barvečku první. Prosím, tu I7 ještě zabije, prosím. Halo, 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 halo. Jednu, jenu. Pičo. Tak jedem, jedem pomoct našim heavinám. Bety nám ujíždí na bazo, jo, k nám, jo. Vlevo. Kdo může vlevo toho beťáka? On se zastane dupe. Blender, když jste se stáhně někam, zabije. Já nabijem ještě. 19. To bylo fuliči. Měli jsme to udělat dřív. Měli jsme to udělat dřív proti těm heavinám, sorry. Tam na ty naše heaviny dostali strašnou čočku ještě než tam dojeli. Já vím. Tam blbě přestřelovali, no. Tam se nedá přestřelovat takhle moc lidí. Ten náš bečet nemá hápka, nebo v čem problém? Já jsem nabíj a proto jsem tam nemohl. Jo, a můžeš ještě zkusit jet zabít toho jejich bečeta? Nice. A teď toho vlevo? No. A ty stejně musíme strašně prohrávat na hápka. Bacha, už je to tady. Blende, máš nabito? Blende, máš nabito? Kolik? 7. Tak já se stáhnu k tobě, jo. Zkusíš do větna, já mám jedno. Já jsem od trujíka, jdu dingu. Já jestli to tak tě můžu tracknout, to je jediný. Nice, ty pičo. Hej. 140 jde mám já. 140, počkej, pojď ještě to, hej, je na ránu. No, driver dáš ho? On ne, dál, tak to už nic, to už nic, to už nic, to už nic. To je škoda, ale to byla pěkná blenda. A už ti přijede nojmy zleva to pade Bčko. Zahrají to líp, moje chyba byla to, že jsem měl sem poslat ty metka dřív do těch heavin. Zbytečně tam nastřelili ty naše heaviny, já se to udělal hned, sorry. Nevadí, nemůžeme hrát všechno. Tak první prohraná, ne? A ty kdyby si zabil ty dva za 40 a tady jedno 50 Bčko, by to ještě šlo? Oho. No. Spíš to... Mám ještě 3, jo, když tak. Si jo, nech ty 3. Tady nazvedneš dělo, Patrísku. Tam ho dobře ještě. No tady ještě ho. Tak já ti nechám vystřelit prvního, jo, a pak... Oni tě uvidí dřív než Blenda. Vzadu máš objekta, jestli. Pánk. Oni tě vidí, víš? No, tam je vidět, tam je v tom kousek v tom kopečku je vidět. Ne, sorry, tohle byla moje prohra, já jsem měl poslat... Tu na ránu, no. Ty metka jsem měl poslat rovnou do těch heavin, ne tak pozdě. A my jsem tam dostal úplně od toho panebečka zbytečně. Já dávám poslední, jo? Jo. Ale kdy nechceš tu konferenci o té kampani? A potom, po tomhletom. Co to je vůbec za kampaň? Budu se zapovodit koncil.
prostě C-čková kampaň zase o tank. Jo. Jsou Češi nějaký, ne? Jo, jo. Aha, dvě otázky. Heaviny, EVBčko, Sidescrape tady, IS-7, dál do té uličky na Haldown. E5ky, jedna buďte za nima, někde. Tady třeba v těchto těch okýnkách, tak byste viděli sem. Další E5ky si vyřádkuju tady. Jeden bedchat spotuje tohleto, všechno ostatní jede na kopec, bedchat na kopci jede za tu haldu a rovnou se tam namíří na tu hranu toho. Hej, tohle nesmíme prohrát, tohle je osobní. Jsi tam byl? Taky, jo. Nice. Pojďte, no. Pojďte baťucha na prvního. Jo, první baťuchán, ale. Počkej, kde je baťuchán, to nevidím. Je ten nejstarší. Já už vidím. Jak to tu bodují? Jaký 50 letý velitel, jo? Ne, není. Nějakej kem. Stronku kempu? Ne, spíš jedu se vším na kopec, to je to. Kam to jede s tím EVčkem, ten týpek? Jede, a Heaviny, všechny do uličky... Ježišmarja, do uličky smrti. Oh, sorry, Martin. Ne, to nebyla tvoje chyba, jsem tady zase o to hovno. Hejdej, tlač. Tlačím. Co to treknout znova, Patrísku, škoda. Tak povedl se. Nevadí. Tak, tejde, jedem. Tejde počkej, nevadí. Metka, schovejte se. Patrísek ať jede na tu hranu. A spotne, jestli tam jsou nebo ne. Jestli tam nejsou. Už to nejde, podobečko. No, PBčka zase takhle. My jsme tak divně rozdělení, jako všichni. Heaviny jdou? Tak jo, v tom případě... Jo, Heaviny, rozejte se. Tady na tu IS-4 potřebujeme, tady jsem. Ten bečet hlavně furt tam zůstaň vlevo, jo, s tím beťákem. Jo. Metka, my se tady vyřádkujeme, uděláme firelineu tady vedle mě. A vyřádkujeme se tady na tu tu. IS, fokusujete si to, IS-7 nejdřív, pak třeba IS-4, to už je na vás. Ty Batuchán! Batuchána se fokusně tady. Ale FVčko nám jde na hajet, jo. Tak, Bečet, no? Bečet se o něj postará, jedem. Jo? My na kopci jedem. Ne, počkej, nebo oni jedou? Co dělaj? Já jsem svítil. Jedi s tím baťákem se. Jo. Počkej, pozor, jenom, tam zase jenom nakouknu. Jedem vám do... Nic, hele, jedem na kopci, jedem. Jo. Fokus, objekta, jedem dolů. Tak, jdeme. I tady jedem, fokusem si T5-7, jo, první. Nasrat na tu ještě, T5-7 metka. A pak vlevo, pak zahneme doleva. Zahýváme doleva z toho kopce. Tak, pade Bčko, fokus, pade Bčko. Pojďte, fokusujeme pade Bčko tady, jo. Sorry, mám vole. Pade Bčko je vystřílený. Tak, pade Bčko a objekta zabít. Beru už. Shady, pojď za náma už. Sorry, otajču. Bacha, pade Bčko před náma. Ne, sorry, to jsem někoho trefil. On to trefil. Ježišmarja, já to prostě neprobiju, ten sovětský shit, ty vole. Když to máme jak ty páři všechno. Kurva, Bčet. Pomožte, najmi mu někdo. Já už můžu pomoct. A už je vystřílený to pade Bčko, ne? Jo. Ty vole. 7-7, vážně? A? Co tady ještě říkal, už chcípne, ne? Mám záda, potřebuji tomu. No, Tomaso, nevidíme na něj. Lol, ta Artina. Okay. Máš, chceš nabitej Tomas, nebo nabíš? Ne, nabím. Patnáct. Kej, Marti, já jsem půl. Já pomůžu tě ometka, ale vyvedu. Ten jsou Artinu byl, nevím, jestli tě úplně v pohodě mohl vyndat. Ty jsi ho dál ještě, jo? Ježiši. Pojď už, mambo, pojď, jsi plnej. Neboj se toho.
To dáme 140, co je na ránu. No tak nedoděláme. Je sedma na pásu. Zabij tuto 140, kdo může. Můžete dát někdo ránu tý jesevně, aby mě nezabila, prosím? Streama. Tak asi tak. Mrakopleš. Kosu se ostřel 5000 damage, ok. Vidíš to ostatní. Tak někdo říkal, že jde? Jo, já jdu. Tak jo, a Quix ještě může? Teda místo Tomasa? Quixy? Jo, kůžně. Jdeme Beťáka, prosím, a Laco, máš ruský metko? 140 nejlíp. A můžu tady mikrofon. Laco, za to mikrák. Ale tak díky za hry a čus. Pojď až jedy čus zítra. Čau. Jo jo. A ty X-ka jsou hratelný. Je to bude normálně, to je to horší. Nebudeme mezi tu levou stranu. Pošleme tam jednoho bez chata, který se podívá sem, jakmile uvidí minima... Jako vidíš jeden tank, který je tady, tak okamžitě zdrháš. Další bez chat. Kolečko tady tudy. A zůstaneš kempit tady. Všechno ostatní, co máme, pušuje střed. Metka. Ne, jinak. Normálně všechno. Všechno sem tady na ten mid, do těchto oblasti. Já se bojím je tam dovolat. Tak zdrhej s tím bezčetem, zdrhej. Heaviny, zůstaňte na tom rohu, kde jste teď. Bacha, ještě jim hodně tanků nesvítil. Znova na pásu, zabij toho bezčeta, trekujte ho. Na podruhý páse. Tak, super. Můžeme si zkusit to EVBčko nastřílet. Je mu vidět bok. Tak, s tím Beťákem, co seš v tom městě, jeď za náma. A Heaviny, držte tam ten růžek, ve kterém jste. Metka, pušnem tady sem, jakoby pod ně, jo? Tady, kde je ta 62, jak teďka svítí. Už? Au. Heaviny, fokus, 113, tu Artinu, kdybyste zabili někdo? Nemůžete. Tak to je jedno, fokusujte, co můžete. Tak, možná tady bychom si do nich mohli zastřít. Bacha, Martin, tu 120 jedničku vpravo, jo? On mě vidí, ty vole. Hej, tu 121 potřebuji, tu 121. On nemá depresi na to tam takhle výjíždět. Pojďte. Pejde. Máš ty Heaviny, můžu jet? Ne, Heaviny rozhodně ne. Zatím, no i když. Ne, ještě nejezděte. Patrísku, ty dáš tu 121? Dobrý, Patrísek ji dá. A zkus si nechat, Patrísku, nech si ránu na Artinu. Ta Artina je na ránu. Heaviny, teď jedem. Heaviny, teď jedem. Metka, jedem zpátky. Dreame, Laco, Mambo, zpátky. Za tenhle ten růžek, kde jsme. Medio, s novým jim. Potřebujeme tady pomoc od vás teďka, na tomhle tom rohu. Pademka, fokus. Tak ne, beče radši. Já jsem šmrtvej. 140. Pademku tady.
E5 na ránu. Pojďte, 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 8. Já ho mám. Tak, metka nám chcípnou, ale to se nedá nic dělat. Zabijete ty. Ještě pade Bčko, metka, pade Bčko, střílejte. Dám ho. Dát pade Mku, ještě zkuste pade Mku. Nastřílet. Můžete, ale zkuste to ještě nastřílet. Teď aspoň na ránu. Píče. Nevadí, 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 nevadí. Tak něco jiného, střílejte co můžete. A dáváte aspoň nějakou damage. Když tak heavily, nechte mě prvního, já mám munici a už jsem na píču. Nice, pěkně jste to ještě podržili s těma metkama. Ještě Dreamer, zkus tu 62, si dáš ránu. Tady, já už mám dělo toho prdeníka. Nice. Tak, s tím beťákem zkus vypnout to STBčko. Nice, nice, nice. Ekilo s bečetem fokusuj. To tu 62 někdo dá. Pěkně. Nádhera. Super. Nějaký FX, vole, co to je, prosím tě. Zap. Čus. Tak, a to ještě zkusím pozvat, ještě pár her bych dal. Já ještě já přijdu. No. Jo? A jsi v bitvě zas, nebo? Ne. Jo, tak jo, super. Tak budem potřebovat, já Patřiska vyhodím. Tak ty máš takovou baťáka, že jo? Jo, tak ho vezmeš. Chat na streamu, prosím, Quixovi Artinu. Je slavný, ne? Nějaký OP decap. Můžeš, Artur. Napřed musíte tyjo na streamu vyhecovat Blenda, aby jezdil jiný tank, nebo aby si vyexpil jinou desítku a pak ji jezdil. A klidně Artinu budu jezdit. Tak je zase dobrý mít jako houskaře specialistu. To jsou tady tyhle ty týpci. Tak, teď se modlete za dobrou stranu. Ne, špatná. Tak je to v píči. Nejedem tam, já chci vyhrát. Nepojedem tam, mají metka, to je prostě sebevražda. Tam nemůžeme jet. Heaviny. A tady tudy. Takhle zadem do toho města. Metka normálně na pána tudy. A Bedchat. Já tam chcípneš, když tam pojedeš. Housko, jeď taky do města, někam tady jsem. Beťák. Zkus někam tady. Tady je nějaký křovíčko určitě. A nebo jenom tady dá ten kopeček, po levý straně, jak je to křový, tady, jak je to teďka nový. Tak tady buď s tím Bedchatem, další Bedchat jde s náma, metka se dostáváme sem, heaviny zadem, podporují ty metka. To mi jdeš tak umě. Chci spotit. Já jdu klidně do toho křový. Tak jo, jde s ním. Jedem. OK, ne, stop, skováme se tady, ty metka, ty v té vesničce musíme být. Za nějakýma barákama se skupte. Když tak domůžete leoparda střílet, tak leoparda. Už nejeli tam vlevo, ty vole. To je Bedchat tam projel. Jo, já vím. Ty heaviny už tak nějak se tam naskladejte tak, abyste nás mohli pak podpořit, jo. Cože? 62, pomoz s tím Bedchatem. Já už pomáhám. To je to chvíle. Ty to je odděláme. Umře ten Bedchat? Heaviny můžete do těch medek, oni nemají žádný tvrdý tanky. Heaviny můžete normálně rovně do ní. Máš tam ty padebečka, tak. Tak PBčka mají jako 3600 damage zásobníků, to není za stolik. Jsou vystřílený. Jedem, s heavinama dopředu.
140 vpravo. Ty E5ky, normálně ho přejte, jedete furt rovně, vůbec nečekejte na nic. Je, to byla sousedová věc. Tak, Leopard zabijete, 62 fokus po pravý straně. Hele, Bečet od kolejí tady. Jo, tak nemá nekonečný zásobník, tak vystří 5, no se ne nic dělal. Tak, 62 tady je pademka, obě dvě na rány. Obě dvě na ránu, 62 pademka. Ta 140 ještě neumřela v tom městě? Státe se na ránu. Je tu slečný, já dojdu. 140 na ránu. Tak, pademku, vypněte si ty metka a jenom do těch padebéček. Ten bedchat, necháme ho tam bejt na těch kolejích. Náš bedchat se může vrátit pro něj. Máš hábka s byťákem, já tě nevidím, nemáš. Máme nějaký plný metko? Jo. Tak jo, vraťte se pro toho objekta a pro toho bedchata. Ještě na vykryt, co? Lol, on mě nedal. Ah, když ten bečer od někud. Jo, prdo. A kepujem. Nebudem tady honit jedno bečet. Nechápu, proč na tu stranu, když měli tu výhodu. Třeba možná nevíš, jako by to jako předpokládali, že uděláme tohle, ale zase na druhou stranu na do E5 s metkama není úplně dobrý nápad. My podle mě spíš čekali, že my pojedeme na tu druhou scénu. Pěkně. Jo, teďko, jak jsem byl mrtvej a jak všichni střílejí na toho baťáka, tak já jsem vždycky přepnul na někoho a ten vystřelil a trefil ho a tak jsem přepnul 3 hráče za sebou a každý se trefil. To je salva. A zloba nebyla a oni nejezdí ty 50. To by zkoušeli zase rychle. Měj se buď ráčus. Tak myslím si, že občas buzeru, ale snažím se to nepřehánět a snažím se to říkat jenom jako, ne jako víc, nebo jako asi je to buzerace, ale prostě myslím si jenom, že to dám jenom když jako je to oprávněný, nebo když si fakt myslím, že to byla nějaká píčovina a jako myslím si, že všichni v tom klanu ví, že za 5 minut na to zapomenu a ani nevím, kdo to chybí dělal nebo co bude. A hlavně z toho se očí, ne? Že to, a, no a hlavně já to myslím vždycky pro dobro těch lidí, že přece původní, jako asi úplně původní plán těch lidí, proč jsem do toho klanu šli, bylo, aby jakoby se něco přiručili, že jo? A proto jakoby fuzovka buzeru, ale snažím se tak, nevím, to je asi, to musí posoudit někdo jiný, ne, ale nemyslím si, že to je tak hrozný. IS7 na střed, jenom jedna IS7 na střed, jenom se budeš koukat, jakmile něco uvidíš, drháš pryč. Beťáci oba dva, jeden tady, jděte oba dva na stejné místo, abyste si když tak něco nastřílali. A budete když tak zdrát, ale abyste měli nějaký potenciál, aby se vás trošku lekli. Metka, E5ky, FVBčko, jedem všichni doprava. Beťáci oba dva, jeden tady. Jo, to jsem řekl? Tak sorry. Sousede, záleží na tobě úspěch celého týmu. Já vím. Zodpovědnost leží na tvých bedrech. Jaký je to pocit, sousede? Jenom jeden. Jo, a mouse hlavně. Tak když jsou USSR, tak by měli jezdit jenom ty, jenom ruský tanky. Tak, s těma metkama najedem si až dál, až k tomu jejich, tady tý čovině. A v případě, že tady nebudou, tak necháme teda naše hvinet najdou dopředu a jedem na mid s těma metkama. Tak, někdo se může vrátit, 62 a ještě jedna 140 se vrátí tady sem. Protože tady se nějak mrcasit. Bečeti, zdrhejte. Asi na ramena. Tak, hele, ISM tady svítí. A vypadá to, že to je to všechno? Můžeš s tou houskou, jo?
Jo. Myš! Tak, měli byste je přejet, měli byste je přejet s těma heavinama. Pojďte, pojďte. Kam máš ty bačeti? Úplně pryč, někam tady sem. Jo, tam se ty pade bečka, víš? Já jenom projedu. O, dobré. Tak heaviny jedem, fokusujte si to, ty ISMčky. Pane Bčka nemají nekonečný zásobník, oni nebudou mít tolik nábojů, abyste vás všechny zapadli. Ty už vystřelili do mě. Eklo vystřelilo. Má se na pausu. No, má se na pausu. Má se na pausu. Pojďte tu ISM z 500. Tak, ISMčku dodělat. Tak, musíme se už vrátit. Hele, jestli vás někoho střílí 62 Ačka, tak řekněte, jo. Tak, dodělat si tu ISM a jedem dál. Heaviny, vracíme, zabijeme tohle a vracíme se přes tu vesničku, jo? Piču, tak to štípl. Tak, bismetka má, bečeta, bečeta, jenom ho zabít, jdem rozsekat. Nechápu, jak někdo může mít mauzem na ježdění 3,5. Bacha, metka, vracíme se na base metkama. A někdo tady, ta 140 může snipit. Bečeti, schovte se tak, ať nechcípnete. Mezi ty baráčky nejlíp, jestli to půjde ještě. Potřebujeme help tady, i tohle metko, už jeďte na mid, už jeďte na mid. Bečet, bečet co jde nahoru, na pásu, 300 HPek. Tak, ten bečet dole, nebo co to tam je za hovno, 140. Potřebujeme help, už ty heaviny, jeďte všechny heaviny na mid, potřebujeme. Pojďte, jeden. Vyserte se na toho mouse, když tak to je jedno. Pojďte ho střílet za jízdy. Plnej oběd v kepu, ale tak nic. No, je tam, je co nějaký plný. No. Furt tam je někdo, plná 62 v kepu, furt tam plná 62, já ji zkusím taky, nice. Tady bychom si je měli rozsekat. Hej, vy jste ještě nezabili toho mouse, jako vážně? Oni mají bombardo! Já si říkám, co mi to dělal. Oni mají bombardo! Tam je vzadu ještě se kempení, totiž pady Bčko. Plus. Bombardo plus. Koukám, že mouse je docela top 20 to crack, ty vole. Jak ty dvě E5ky, jak se prostě sebrali a vysrali se na to, ty vole. A prostě odjeli na ten mouse. Jezda tam nechali. Na pospas osudu. To je kamarádský přístup, panečku. Musíme se vrátit, hej, vraťte se s těma E5kama, vole. Pěkně, pěkně. No jo! Vixi, hezký. Pánové, já tleskám. No, když si totiž myslel, že přejede přes země a přistane nějak do měkkýho. Aha, tak. Super, pohodlo. Hej, tak pojďte ještě to, pojďte se někdo vrátit a ten mity, vole, tam ty naše nechám chcí trofa. Ty vole. Spot mňaus. Spot mňaus. Spot mňaus. Takže ještě tomu. Sorry Toško, chtěl jsem zachránit, už jsem nestih. Pohodě, byl rychlejší. Dobrý. Tak pěkně, když se nebudeme možná zabíjet skokama tady z těch skal, tak i něco vyhrá. Prej to byl placák do vody. Píšou na streamu. Dobře jsi to dostal, Marty. Ten mouse bude mít tak desítku možná. Ale toho, jak tam žil celou bitvu a bylo kolem něj milion tanků, tak možná tisícov vek víc. Ten hráč musí být masochista, má na něm 3,5 tisíce bitvů. Kolik mám písniček v playlistu? Něco kolem tisíce, ale není to všechno pistaží. Jen 6 000. Půl poškození způsobené díky asistenci 4,5 tisíce u mauze. Jak to svítil pro ty pary Bčko? Ten to potahal těžce na skill. Ender Karpos. Tak jo, já jsem tam předtím napsal výhru, že napíšu dva. A jo, počkej, co stolik jich nebylo. Ta jednička mi tam sere.
To byla moje chyba. Ale já mám furt choutky jít na ten kopec, to prdele. Myslíš, že to je fakt zbytečný? Na kopec nebo do prdele? No. Pojďme to zkusit tou pravou stranou ještě jednou. Pojďme poslat jenom tank někde tady takhle na spot. Tady na tom midu, jednoho betčeta. A pojďme zkusit poslat ty tanky doprava. A... Hele, víte co? Betka jedem doprava. Heaviny zatím jenom takhle na tenhle ten rok. A Heaviny si ještě budou vracet. Proč to neskusíme, jak jeli úplně do nás jolo, jak dali tři tanky sem a ostatní to prostě přerašovali tu dima. Ale měli rychlejší setup, ne? Ty epitky jsou jako budou strašně zaostávat s těmi tam. A ne, musíme si tu mapu nějak jako naučit, protože to se hra úplně jinak teďka. Víte co, Heaviny zpátky, Heaviny tady tudy, tady tudy Heaviny, tady na tenhle ten roh. Zdrhej s tím bečetem, zdrhej, tak kusek. Metka má rovně projet, jim doba? Proto? Já bych spíš šel nahoru a nastřelil, nebo jo? Já nevím, oni jako po tím kopcem a oni budou mít tím metka tady, že jo, všechny. Jo, máš pravdu, jo, Quicks má pravdu. Jedem tam tak. Tudy, kudy říkal, jedem těm Heavinám dozad. Heaviny, jenom to držte ten roh. Nepušujte tam. Vej to, neutopíš se? Ne. Teda doufám. Tak, tady tuhle tu E5ku, co svítí, tam musí chcípnout, jo? Všichni, kdo tady přijede, mi fokusujeme. Jsme se hrozně rozdělili s těma metkama, no, jak to všem. Au. Je tam E5ka 540 HPček, můžete? Ne. 1000 amorek. 50 HPek, E5ka. Metka ji můžeme brát. Tady ty heaviny to už neutržejí, prostě. My už jedem, vole, my už jedem. Skoro nás budou ty metka sypat. No tak musíme zabít ty heaviny, pak se schovat, že jo? Jedem s těma metkama. Není čas teďka ztrácet čas. Jedem tady, zabijem tu E5ku, zabijem ty E5ky, heaviny se stáhněte už. Tak, tady další. Tak, ještě tu na tom kopečku. Bacha, metka jedou do nás. Metka jedou do nás, pozor na to, bečet v zádech. Já to už nechodím, no. Bečet v zádech. No, to už nestihne šlacu. Ačko na páse. Na druhý. 121, tady uprostřed ničeho, pojďte fokus, 121. Prdele, vole. Ta 121 můžeme? Super, nice. 140. Zase uprostřed ničeho, tady. 1300 HPek má. Na páse. Jsou vpravo. Quick, si můžeš zkusit housku? Nabijem a poměrně ten baťa. Artina vystřelil. Pičo, já jsem viděl. Vlevo svítějí metka a jsou hrozně odkrytý. Ta 140 je krásně vidět. Prdele, já jsem tak strašně špatnej. To není možný, kurva. Nice. Tak, potřebujeme teďka jet. Z toho kopce máš hápka? Kdo to tam je? To je Noimi nebo někdo? Dreamy, ty zůstaň snipit. Sorry. A tam 140. Tak, dodělat ještě druhá. A jedem k ním na cap. Slávku se sousedem, zůstaňte na středu. Já s Noimi jedem to. Jedem na cap, je tam bet. Kolik má tam bet-chat? 40 na báse. Ahoj. Já bych měl být schopný si s tím bečetem poradit. Ah. On je stejně vystřílený, tak já jdu po něm. Já tu 140 jsem to už mám. Které to už máš? Mám herpesa pro ně. Se jdu podívat, jak to zahraje na Martina. A jsem zklamán. Ten bečet myslím, že teď už bude. To mi když tak neumřejí. Ten má nějaký nekonečný klip než tím bečetem. Dobrý, no tak díky Quixi, že jsi to
že to, mě by to asi nenapadlo, abych si nechal ty kmenetka na tom kopci. A nevím, asi to nebylo správně zahraný. Že oni kdyby tam do nás takhle nepošli hloupě s těma metkama. Tam je výhodný pozice, že oni to mohli hrát na dálku. Tak nevím. asi je to fakt lepší to tahat s tou druhou stranou. No. Těžko říct, to jo. Ty tam podle mě ztrácíš úplně jakoby tu výhodu toho kopce, když se tam dá i vyjet na něj z téhle strany. Asi jo. Dřív ses tam minuty než tou stranou nedostal. A teď už prostě najdeš zavinama pod kopec a můžeš na ty metka pušnout, že jo? Nebo tam můžeš jednu hevinu nechat vykukovat a ta to bude spotit pro celý tým, co stojí vzadu. Je to tak, je to tak. Já mám poslední hru. Yeah. Hey everybody, good morning and good evening. My name is E-Double. I have an album out called Hip Hop is Good. Have you heard of it? No? Me neither. Well, go to E-Double. Na jaký mapě jsme potkali tyhle ty týpky? To bylo na tom lesíku, kde měli tu horší stranu, ne? Tady proti jim jsme prohráli. Ne, proti jim jsme neprohráli, proti Odium jsme prohráli. Jsme potkali hned někde na začátku tady si. Já myslím, že jsme potkali na tom dubovém lesíku. Opět to samý, všechny tanky tady střed, zase jeden bedchat, úplně symetrický, co jsme jeli, takže jeden bedchat tady spod, z toho majáku, další bedchat na tom roh, zase na roh, tam nemyslím tam křoví, mělo by tam být křoví, zase jenom abys viděl, jestli pušou tady. Metka, takže tady jsem, podle toho, když pojedou dolů, tak. Tak si když tak stáhneme. Mám vyjet Marty až na maják? Nebo... Ne, jenom jakoby nakoukni na ten nájezd a jakoby jenom mrkni přes tu hranu, tak aby si viděl tady sem, jenom to spotnou. OK, zdrhej s tím Quixy, ne, hlavně neumři, já jsem... Neumři Quixy a stáhni se tady sem někam. Tak, nic tam nejde, jo, to, tak jsem to nemyslel, taku, ale to je jedno. Jedem doprava za tutu. Jdu tady hned. Ne, hovno. A nebo jo, pušen do těch medek, sorry, beru zpět, pušen do těch medek, všichni do těch medek. Tady heaviny dostanou strašně na. Tak tam nejezděte, tak počkej, heaviny zůstaňte proti heavinám. Metka pušujem, vlevo padémka. No tohle to hraje. Tohle strašně to píč. Já nejsem schopný nic probít. Pade Bčko, můžeme fokusovat metka, pade Bčko. Je pětka na netovek 600. Já jsem to pojebal. Měli jsme do těch hevin. To je dobrá taktika, co udali vám. Máte tam hevny, musíte je teďka do nich. Máte tam tank na ránu a pak je přejet. Tady dáváš tu letěcku. Evečko. Ty vole, Evečko jsme říkali, no. To zahráli daleko líp. A jsem se nemohl rozhodnout. Tyjo. Sorry, beru tohle na sebe. Skočí na záchodě. Pečko, beru. Ústa za 16. Co jsme měli udělat, bylo to pušnout do těch heavin a pak se schovat někde tady. Ty vole, všichni to goldujou, že to mají zapotřebně, vole, v tom hlavě. To zahráli. Mám moje chyba. Já se pušel do těch heaven všichni. Nevadí. Tohle je, beru na sebe.
Tak, nevadí. Nebudem to hrotit, myslím si, že 20 výher a 2 prohry je pěkná bilance. Takže díky všem a ještě vás poprosím, já vypustím stream a ty, kdo chtěli tu kampaň řešit, ještě prosím, teda zůstaňte. Takže tak. Tak jo, tak já díky všem, co se koukali, bude to asi neuzumím, to bylo samo nevím. A mějte se. Tak jo, čusté a dobrou.